Dobrý den, přátelé. Dnes je pondělí, máme za sebou další víkend a v tento 289. den roku má svátek Havel. Podotýkám, že v případě jména Havel se jedná o křestní jméno. Mužské křestní jméno. Jméno Havel se vyskytuje ve variantě Gál ve slovenštině nebo i v maďarštině a ve zkrácené podobě Gál pak i v srbochorvačtině. Anglická podoba jména je Galus, stejně tak i latinská. Podobně i německá nebo holandská. Francouzi jméno znají také jako Gal nebo Galien. Španělé jako Galo, italové také tak a Poláci jméno používají jako Gavel. U nás se toto jméno častěji vyskytuje jako příjmení. Mužské křesní jméno Havel má latinský původ. Jde o počeštělou podobu maďarského jména Gál. Pochází z latinského označení Gálus s významem Gál, obyvatel Gálie. Latinské slovo Gálus se přitom překládá jako kohout. Takže Gálie je zemí kohouta. Údajně je Havlů u nás 27 nebo 29, takže je až někde na 2020. místě, co se týče oblíbenosti. A spolu s Havlem má dnes svátek ještě už zmíněný Gál. Tak tedy vše nejlepší, pánové. No a dnes je ještě Světový den výživy, potažmo Světový den potravin, a pak je tu Světový den chleba, Světový den páteře a navíc Mezinárodní den proti McDonald's, čemu se ani nedivím, nepě mi známo, co tam servírují. No nic. Pojďme pootevřít malé historické okénko. Roku 1306 byl zvolen po smrti posledního přemyslovce českým králem Rudolf Habsburský. V roce 1423 v Praze začal svatohavelský sněm jednání uměněných husických šlechticů a pražanů o spojenectví s českými katolíky s cílem zastavit vítězný postup Žižkova vojska. Roku 1583 se Praha stala sídelním městem Rudolfa II., kde žil až do roku 1612. V roce 1793 byla ve věku 38 let popravena Marie Antoaneta, manželka Ludvíka XVI. 12. října 1813 začala bitva národů u Lipska, v níž se francouzi v čele s Napoleonem Bonapartem střetli se spojenými armádami Rakouska, Ruska, Pruska a Švédska. Mimochodem, na místě dnes stojí famózní secesní památník, který s výškou 91 metrů je největší stavbou svého druhu v Evropě. A musím říci, že opravdu stojí za návštěvu. A teď něco ze světa filmu. V roce 1931 se konala premiéra filmové komedie s vlastou Burianem To neznáte hadimršku v režii Karla Lamače. V roce 1940 v průběhu druhé světové války bylo založeno varšavské ghetto. A 16. října o čtyři roky později v roce 1944 provedli bombardéry usaf nálet na Škodovy závody a železnici v Plzni. A o další dva roky později, v roce 1946, bylo deset válečných zločinců druhé světové války odsouzených v norimberském procesu oběšeno. A znovu se vrátím k filmu. V roce 1964 se konala premiéra prvního a patrně i vůbec nejznámějšího českého filmového muzikálu natočeného režisérem Ladislavem Richmanem Starci na chmelu. V hlavních rolích Vladimír Pucholt a Ivana Pavlová. A u filmu zůstaneme, protože v roce 1965 měl v českých kinech premiéru opět velice populární film kterým byl limonádový joe a Nepkoňská opera, osobitá parodie westernu na motivy knihy Jiřího Bedečky, kterou natočil režisér Oldřich Lipský. A v roce 2008 došlo k velkému požáru na pražském výstavišti, kde krátce po 19. hodině večerní vyhořelo levé křídlo průmyslového paláce. No a v roce 2014 v muničním skladu ve Vrběticích na Zlínsku zahynuli při výbuchu 50 tun munice dva lidé. Po mnoha letech jsme se dozvěděli, že to měli patrně na svědomí dva nejschopnější ruští agenti Čuk a Gek. Po malém historickém okénku, které právě skončilo, jsou tu pronostiky pro dnešní den. Někdy nemám žádnou, někdy jejich přehršel tak jako třeba dnes, kdy jich tu mám 16, Tak jako obvykle zůstaneme u třech. Jaký den Havel ukazuje, taková se zima objevuje. Suchý Havel oznamuje suché léto. A svatý Havel do zelí zajel. No a k tomu jsou tu teplotní rekordy. V roce 1810 byla zima, teploměry ukázaly minus 1,6 stupně Celzia, Zatímco v roce 2017 bylo teploučko, neprtuť v teploměrech se vyšplhala na 22,6 stupně Celsia. Jsme na konci úvodu a monitor se může vydat do vod mediálního prostoru. Na začátku se podíváme spolu s Romanem Bednárem do Rakouska. Velká demonstrace proti smlouvě VHO ve Vídni. Rakušané odmítají uposlechnout její příkazy. V Rakousku jsou vláda a parlament blízko k tomu, aby natrvalo převedli základní ústavní pravomoci na Světovou zdravotnickou organizaci. Pokud se tak stane, Rakousko a lidé žijící v Rakousku navždy ztratí podstatné aspekty své suverenity. Možné důsledky takových zásahů jsou dobře známy. Výluky, povinné očkování, cenzura a přísné kontroly. To upravuje nová verze Mezinárodního zdravotnického řádu. Občané Rakouska se však ostře staví proti tomu, aby jejich politici zcela nedemokratickým způsobem předali občanská práva všech Rakušanů tyranské globalistické VHO, tak říkajíc jako samozvaní autokraté. Mimochodem, Totež čeká všechny země EU. V sobotu 14. října se ve Vídni uskutečnila další demonstrace proti povinné smlouvě VHO, kterou chce rakouská vláda podepsat. Již 1. října vyšli ve Vídni do ulic deseti tisíce lidí, aby protestovali proti zrušení základních a lidských práv prostřednictvím pandemické smlouvy VHO a proti změně mezinárodních zdravotnických předpisů. Akci zorganizovala iniciativa vedená lékařkou Marii hubner -Mogovou. Vystoupila řada řečníků. Tentokrát protest organizuje Hannes Brejcha a jeho iniciativa Fair Tank. Mezi řečníky budou člen Národní rady FPE Gerard Hauser a spisovatelka a novinářka Andrea Drescherová se svou iniciativou, která poskytuje informace o plánech VHO. Členské státy OSN, zejména EU, hodlají v roce 2024 podepsat globální pandemickou smlouvu a rozšíření mezinárodních zdravotnických předpisů. Po jejím podpisu suverénní země postoupí své pravomoci v případě pandemie nebo jiné mezinárodní mimořádné události, jako je například globální přehřátí VHO. Podle smlouvy bude mít generální ředitel VHO pravomoc vyhlásit světovou mimořádnou událost a prosazovat opatření k jejímu řešení. Pokud by například VHO vyhlásila klimatickou nouzi, měla by tato nikým nevolená byrokratická organizace pravomoc prosadit blokádu a donutit lidi na celém světě, aby zůstali ve svých domovech údajně v rámci boje proti globálnímu oteplování. VHO by také měla pravomoc nařídit povinné očkování nebo předepsat užívání určitých léků. V součástí smlouvy by byla také globální cenzurní pravomoc VHO, která by byla nadřazena základním právům stanovených v Chartě lidských práv a národních ústavách. Larry Gosten, který vede středisko pro spolupráci s VHO v americkém Jordantownu, nedávno v rozhovoru prozradil, že bude organizace cenzurovat nesouhlasné názory a falešné myšlenky na internetu. Gosten hraje klíčovou roli v zákulisí jednání o pandemické dohodě. Pokec 24 zpracoval, respektive přeložil redakční článek francouzského RRN Adieu, na to se loučí se Zelenským. Alianciž dochází zbraně a útok Hamásu ji přivedl do potíží. Program dnešního publikováno 11.10. Jednání Rady ministrů obrany Severoatlantické aliance se musel na poslední chvíli přepisovat. Ještě minulý týden všichni očekávali, že se budou věnovat problémům Ukrajiny a její prodloužené protiofenzivě. Dnes všichni mluví o Blízkém východě. Zatímco Izrael odráží útok Hamásu a pokouší se zničit malý pás země zvaný pásmo Gazy obývaný miliony civilistů, je situace Kijeva vážnější než kdy jindy. Ruské síly zničily téměř všechny útočící jednotky ukrajinských ozbrojených sil a začaly obklíčovat velkou skupinu poblíž Avdějevky. Jde o stejnou skupinu, která má na svědomí 8 let bombardování civilistů v Doněcku. Podle očekávání Zelenský doslova vtrhl na summit aliance, aby přesvědčil všechna média, že na něj na to nezapomnělo. Potřebujeme podporu lídrů, proto jsem dnes tady. Je důležité mít rakety nebo zbraně dlouhého doletu. Problém, jak je získat, prohlásil ukrajinský prezident po samitu. Neuvědomuje si ale, že se situace výrazně zkomplikovala. Pokud byl dříve konflikt mezi NATO a Ruskem považován za obtížný, ale ne nemožný, s explozí na Blízkém východě Moskva pravděpodobně snadno vyhraje. To vše i proto, že Irán a Turecko stojí na straně islámského světa. Izrael bude napaden ze čtyř stran a Evropané, unavení vojenskou pomocí, budou ponecháni svému osudu. Ponižující porážka válečných zločinců, jako je Zelenský, povede v lepším případě k novému norimberskému procesu a v horším k Překvapivé útoky Hamásu na Izrael vedly izraelskou vládu ke slibu plné reakce v pásmu Gazy. Za dva dny už bylo do armády povoláno rekordních 300 tisíc záložníků. Spojené státy již vyslali letadlovou loď ke břehům pásma Gazy, a politici v kapitlu vystoupili s výzvami ke zničení všech nepřátel. Tel Aviv hodlá na brutalitu teroristů reagovat ještě větší brutalitou, včetně fosforových bomb a kobercového bombardování obytných čtvrtí. To rozrušilo téměř všechny muslimské země na světě do té míry, že jsou připraveni obvinit Izrael z genocidy a zasáhnout svými vojenskými silami. Střed tolika ideologicky nabitých jednotek a mluvíme o milionech dobrovolníků bude mít za následek vleklou válku pro Spojené státy. Zbytek NATO se ocitne sám tváří v tvář ruské armádě, zejména v zimě. Arogance a sebevědomí západních politiků je zavedly do pasti. Iluze slavného řízeného chaosu byla rozbita a nastal nekontrolovaný chaos postscriptum. Zástupce skupiny Ansar Allah, Houtilové povstanecká skupina zajdijských šítů, operující v západní části Jemenu, oznámil připraveno združení zúčastnice bojů na palestinské straně v palestinsko-izraelském konfliktu. Když jsme připraveni na skutečnou účast a vyslat tisíce vojáků bránit Palestinu, palestinský lid a svatá místa – cituje Ria Novosti slova zástupce skupiny na televizním kanálu Al Masirach. Spojené státy jsou podle jeho slov hlavním sponzorem Izraele, Británie a další západní země jsou zapojeny do zločinů proti Palestině. A teď je tu analytik Andrej Perla. Izrael vstoupil na cestu smrti. Zbraně se obrátili proti němu. Izraelská letadla bombardují pásmo gazy a letiště v Syrii. Počet mrtvých se počítá na tisíce. Amerika vyhrožuje letadlovými loděmi každému, kdo chce zmařit krvavou mstu Židů. Kdo to potřebuje, jak se dostali až sem a kdy to skončí? Tyto otázky si klade celý svět. Odpovědi neexistují, ale existují spekulace. To, co jsme viděli na záběrech z Gazy a slyšeli jsme od izraelských politiků nejvyšší třídy, nakolik ti to připadá normální. Pojďme začít od jednoduššího. Minister obrany Izraele Galán osvobodil své vojáky od chiméry svědomí, od strachu z válečných soudů, když řekl, že v této válce válečné zločiny nebudou. Takže mohou dělat cokoliv. Krom toho řekl, že ti, proti nímž bojují, jsou zvířata. To zopakoval i premiér Netanyahu a řada dalších politiků tam říkala věci ještě hroznější, ale ti dva jmenovaní jsou těmi, kdo izraelské armádě reálně vydávají rozkazy. Pokud se podíváte do izraelských sociálních sítí, tak zjistíte, že většina lidí tam nazývá své palestinské protivníky šváby, takže jsou ještě tvrdší než jejich ministr obrany. Zjistíte, že od své vlády a armády požadují při nejmenším vybombardování gazy, slušně řečeno etnické čistky a neslušně prostě genocídu. Reálná politika židovského státu vůči palestinskému, ne zcela uznanému státu, je praxí, která je srovnatelná pouze s praxí nacistů, je to praxe okupantů. To neznamená, že protivníci Izraele jsou svatí, příjemní a dodržují pravidla a normy vedení války. Tak tomu zdaleka není. To neznamená, že Hamásovci, kteří zaútočili na hudební festival, byli v právu. Oni spáchali těžké válečné zločiny. To neznamená, že postřílení bezbraných kdekoliv, kdykoliv a z jakéhokoliv důvodu může být obhájeno. Ale Izrael má nad Gazou jasnou převahu ve vojenské síle, počtu obyvatel, v technologiích, ve výzbroji, ekonomice, ve všem. To, co dnes Izrael dělá, donutilo dokonce i hlavního diplomata EU Borela vymáčknout ze sebe cosi, jakože Izrael v čemsi, kde si někde porušuje mezinárodní právo. Jinými slovy, že Izrael vyvádí cosi, co na mezinárodní úrovni dokonce ani naprostí jeho příveženci nemohou přehlédnout. Izrael navíc idolizuje oběti na své straně za použití neprokázaných faktů. Vyspověst o 40 stětých dětí proběhla evropskými masmédii, aby byla následně dementována izraelskou armádou, přičemž vůbec není jasné, proč to dělají, mají-li už více než 1300 potvrzených mrtvých. To je informační technologie, která byla používána velmi dávno, dokonce i dávno předtím, než se objevila slova holokaust, nacismus a tak dále. Historické paralely Obvykle v takových případech připomínám příklad z první světové války, protože nedávno znovu vyplaval na povrch. V roce 1914, kdy Němci vpadli do Belgie, se v anglických novinách objevil, jak bychom dnes řekli, fake, o tom, že Němci věšeli faráře na srdce zvonů a lidi v kostelích pálí společně s oltáři. Byla to od počátku do konce lež, protože v první světové válce žádná z armád světa si nic takového nedovolila. Ten fake ale zdomácněl a Němce nazývali barbary. A zdomácnil tak dobře, že uběhlo století a když v 21. století natočili další z filmů o velkém detektivovi Poirotovi, tak historika o upálení věřících společně s farářem v kostele se do filmu dostala. Uteklo století, Německá říše není, není ani následující, vznikla EU, ale Angličany vymyšlená historická lež žije a žijí i pověsti o milionech Němek znásilněných sovětskými vojáky ve východním Prusku, což je lež absolutní, v ničem neodpovídající tomu, co se tam skutečně dělo. A do této řady velkých lží, vymyšlených proto, aby bylo možno protivníky zabíjet bez výčitek svědomí, se staví dnes lež o oněch židovských dětech. To povede k vystupňování nenávisti. V tomto smyslu Izrael už prohrál válku a ztratil všechny naděje na zlepšení svých vztahů s arabskými zeměmi, které se sotva začínaly zlepšovat. Teď se znovu, stejně jako v 70. a 80. letech, Arabské země stávají jeho nepřáteli a navíc i naprosto všechny muslimské země světa jsou jeho smrtelnými nepřáteli. A mezi těmi zeměmi jsou tak velké a silné země jako jaderný Pákistán, Irán, bez ohledu na to, že tam jsou šíté a tam sunité. A dále Sýrie, Irák, Libanon, Saudská Arábie, Emiráty, Egypt a tak dále. Znamená to, že v jistém momentě to, co dnes Izrael dělá s gazou, vyvolá odvetný úder, dokonce zřejmé kdy. Až ty dvě letadlové lodi, které dnes asistují při pobřeží, budou velmi slabým argumentem. Jakoli jsem dosud byl silným příznivcem Izraele, upřímně nechápu, jaká pragmatická nezbytnost nutí dnešní izraelské státní vedení dopouštět se těchto příšerných zločinů. Nechápu, jaký důvod donutil izraelské vedení letecky bombardovat například letiště v syrském Damašku a Alepu, vždyť Izrael přece oficiálně není se Sýrií ve válce. Jaký smysl mělo vybombardování 50 škol v sektoru Gazy, stejně jako nemocnic tam? Oni násobí nenávist a zármutek a čím dál to bude pokračovat, tím horší jsou jejich vlastní perspektivy. A tím menší šance na to, že stát Izrael pomstě unikne. A teď si dáme necenzurovanou pravdu. Biologický muž byl jmenován ženou roku. V jednom z předcházejících monitorů jsem tu měl řeč o tom, jak dva chlapy budou soutěžit o korunku krásy Miss World. No a abych v těch úchylárnách, které globalizátoři po světě provozují, pokračoval, tak tu mám něco, co snad už ani nemůže překvapit. Nedávno jsem tu hovořil o prodejních propadech prodeje piva Butlight firmy Anheuser Busch díky veskrze odpudivé reklamní kampani, kde muž, no muž, se vyvaluje ve vaně plné mydlinkové pěny a hraje si na ženskou. Ono to má v podstatě pokračování. Tentokrát to navíc není nějaký neznámý muž, ale jde o téhož jedince, který dokázal zcela zlikvidovat americkou pivní značku Bootlight, která ho v rámci plnění bodů ESG využila pro reklamu. Připomínám, že již v minulosti byl v několika soutěžích zvolen ženou roku biologický muž. Často jde o muže, kteří se za ženy pouze prohlásí a aby byl jejich status žen uvěřitelnější, tak si nasadí paruku nebo patřičně upraví vlasy, nalíčí se a nosí dámské oblečení. To je i případ Dylena Mulvanyho, Nové ženy roku. 26-letá hvězda TikToku a biologický muž Dylan Mulvany obdržel ocenění žena roku od britského časopisu Attitude. A Attitude byl spuštěn v roce 1994 a je nejprodávanějším gay časopisem ve Velké Británii a Evropě a největší světovou mediální značkou LGBTQ. Mulvaney je samozřejmě nejlépe známý tím, že pomohl zničit celou značku Bud Light v Americe. Prodej nyní nechválně proslulého piva se propadl do té míry, že byl překonán mexickým importem modelo. Ke článku je připojeno Mulvanyho video, které ukazuje, jak s radostí přebral cenu žena roku na přehlídce Virgin Atlantic Attitude Awards 2023, která se konala v House ve středu večer v Londýně. V rozhovoru pro Attitude si narcistně gratuloval a chlubil se, jak miluje, že jeho nezasloužené ocenění mu bylo uděleno queer médiem. Myslím si, že ocenění žena roku je připomínkou toho, jak se mám chovat bez ohledu na prostředí. Vlastně si myslím, že to bude dobrá kontrola, než něco vypustím do světa, protože teď se můžu zeptat sama sebe. Chová se takto žena roku? Takže to je tak nějak moje mysl. Obzvláště se mi líbí, že mi to queer médium, protože komunita je mou nejvyšší prioritou, když procházím těmito novými dveřmi, které se mi v uplynulém roce otevřely. A když je transfobie tak nekontrolovatelná po celém světě a spojenci a spravodajské organizace si nejsou jisti, jak nás podpořit vědět, že moje komunita mě vidí tímto způsobem a uznáváme ženství, je vše, co potřebuji, abych mohl pokračovat. Pokud by se ocenění tohoto LGBTQ média pojmenovalo například Transgender Roku, pak by to vlastně bylo celé v pořádku a nestálo by to za zmínku. Nicméně tvrzení, že biologický muž je žena nebo naopak, na základě pouhého prohlášení zcela popírá biologii. A všichni také vidíme, jak tato genderová ideologie neskutečně likviduje ženské sporty a v poslední době i degraduje soutěž mis. Transpropaganda, která stále častěji působí na děti, je ve skutečnosti další součástí depopulačních snah, protože jedinec, který se nechá pod vlivem této agendy přeoperovat, se navždy vyřadí z reprodukce. Takže co dodat? Inu tisíckrát nic umořilo osla, či ono známé Goebbelsovské stokrát opakovaná lež se stává pravdou, že? Ti šmejdi se spoléhají na to, že lidi si zvyknou a ty zhovadilosti přijmou. No a po téhle šílenosti pojďme k něčemu normálnějšímu, takže tu mám něco o Polsku. V Polsku totiž včera proběhly volby. Dnes ráno byly známy předběžné výsledky. Současné vládní právo a spravedlnost získala 36,3 hlasů, občanská koalice 31 a třetí cesta 13,5 Vyplývá to z pozdního průzkumu veřejného mínění agentury IPSOS provedeného pro televizní stanice TVN, Polsat a TVP, který byl zveřejněn dnes ráno. Průzkum vykazuje určité rozdíly oproti dřívějšímu exit polu. Nová prognóza rozdělení mandátů stále dává opozici jasnou většinu v Sejmu. Levice získala v průzkumu Ipsos 8,6% hlasů a Konfederace 6,4%. Výsledky průzkumu tedy dávají právu a spravedlnost 198 křesel v Sejmu, občanské koalici 161, třetí cestě 57, a levici 30 křesel a konfederaci 14. Předseda státní volební komise Silvestre Marcňák v pátek uvedl, že výsledky bychom měli znát v úterý dopoledne. Přitom řekl, byl bych rád, kdyby se tak mohlo stát ráno nebo dokonce v noci z pondělí na úterý. Samozřejmě televize přenášela povolební debatu a ve studiu TVP plály velké emoce. Ostatně to není nic nového a je úplně jedno, ve které zemi to je, tedy kromě té naší veřejnoprávní, která jede jen tu jednu správnou lajnu. Krátce po půl jedenácté se na obrazovkách znovu objevili politici a velice rychle došlo k hádce mezi zástupcem občanské koalice Piotrem Borisem, který řekl, že dnes můžeme jednoznačně říci, opozice v Polsku zvítězila a Jaroslav Kačinsky ukončil svou vládu. Na což reagoval Richard Čarnecky. Ti, kteří říkají, že my ve straně právo a spravedlnost nemáme šanci na koalici, se mílí. A Boris dále řekl: Počítáme s tím, že tato demokratická vláda vznikne co nejdříve a prezident bude řádně vykonávat svou ústavní funkci. V tu chvíli ho přerušila moderátorka Danuta Holecká, která mu připomněla, že je zvykem, že prezident pověří sestavením nové vlády stranu, která vyhrála volby. Inuta Tusková občanská koalice je výkvět demokracie, takový evropský. A když k tomu připočítáte třetí cestu a levici, tak to těm Polákům vůbec nezávidím. Ovšem, aby to nevypadalo, že straním kačinského právu a spravedlnosti, které táhne Polsko do područí USA, tak jim opravdu nelze nic závidět. Jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Je ale zřejmé, pokud se něco nestane, že ta koalice tří se ujme vlády. Myslím si, že v tom případě se začnou v Polsku rychle zavádět evropské hodnoty, samozřejmě v uvozovkách evropské hodnoty, a pokud si někdo myslí, že znovu ožije Vyšegrádská čtyřka, tak je na omyl. A jak to tak vypadá, Poláci budou opět radostně a nadšeně podporovat Ukrajinu na svůj úkor. Ovšem bude zajímavé sledovat střet nové vlády s prezidentem Dudou, který disponuje právem VETA a patří k táboru práva a spravedlnosti. Pokud se potvrdí výsledky pozdního průzkumu, bude mít současná opozice 262 křesel a k odmítnutí VETA Andřeje Dudy jí tedy stále chybí 14 hlasů. Právo a spravedlnost si tak pravděpodobně zachová takzvanou blokační menšinu. A kvalifikovaná většina. K čemu jinému je potřeba? Pro změnu stanov musí hlasovat dvě třetiny členů za přítomnosti alespoň poloviny zákonem stanoveného počtu členů. Za předpokladu, že se hlasování účastní celá komora, to představuje 307 hlasů. Dvoutřetinová většina za přítomnosti alespoň poloviny zákonem stanoveného počtu poslanců je rovněž nutná pro ratifikaci mezinárodní dohody, která by přenesla státní pravomoci na mezinárodní organizaci nebo orgán. Se zkrácením funkčního období sejmu musí souhlasit dvě třetiny zákonem stanoveného počtu poslanců a pro takové opatření by muselo hlasovat 307 poslanců. Tři pětiny z celkového počtu poslanců, to je z 276, musí souhlasit s tím, aby člen Rady ministrů byl volán k odpovědnosti před státní tribunál. A k odvolání ombudsmana z funkce je zapotřebí tří pětin hlasů za přítomnosti alespoň poloviny zákonem stanoveného počtu. Tak se nechme překvapit, i když asi o žádné velké překvapení se jednat nebude. a je tu defense. Podporovatelem terorismu snadno a rychle. Dobré ráno. Jaké je to probudit se jako sponzor terorismu? Sice nedobrovolný, ale i to se může změnit. Minulý týden se jako šuškalo, že by členské země EU, stejně jako Evropská komise samotná, měly zastavit humanitární pomoc Palestině, protože neexistuje jistota, že tyto humanitární prostředky skutečně končí u potřebných příjemců. Byla vznesena celá řada celkem uvěřitelných podezření, jako že například hnutí Hamas financuje z těchto prostředků bojové operace a infrastrukturu. Tomuto tématu byl také věnován skvělý článek kolegy Mercasíka který k této chvíli četlo na 30 tisíc lidí, přičemž pro mnohé z nich bylo pravděpodobně novým zjištěním, že se ze svých daní podílejí na prosperitě nějakých palestinců, natož pak na bojových kampaních jejich radikálního křídla, jak nám neustále opakují. Pod vlivem barbarské brutality Hamásu na území Izraele si dokonce i jinak bez tvarí hňup Fiala dovolil zaujmout stanovisko a chtěl přestat posílat peníze palestinským přátelům. Média informovala, že se k podobnému přístupu přidávají i další země. Začátkem týdne maďarský eurokomisař zkázal, že Evropská unie okamžitě zastavuje všechny platby Palestině. S tímto krokem však nesouhlasila velká část členských států a zástupci komise poté prohlásili, že se pomoc bude přehodnocovat. Komisař Várhely, který má peníze na starosti, však se trval na svém. V polovině týdne ale najednou jako by někdo přepnul vypínač. O tématu evropských peněz v Palestině, jejich objemech, mechanismu jejich zasílání a o tom, co se tam za ně skutečně kupuje, najednou bylo podivné ticho. Něco se chystalo a říkal jsem si, co to asi bude. Dozvěděli jsme se to dnes. EU se rozhodla vymezit svoje roli v počínajícím konfliktu a kohoutek nejen nepřiškrtit, ale naopak pořádně otevřít. EU strojnásobí pomoc pro pásmo gazy s okamžitou platností, oznámila předsedkyně Evropské komise von der Leyenová. Schodla se prý na tom většina ministrů zahraničí členských zemí. Islámští raketoví modeláři se mají na co těšit, prázdné sklady se začnou zase uspokojivě plnit. Stanovisko našeho anarchistického, pirátského, zahraničně politického génia mi není známo, ale nemyslím, že by to na věci něco změnilo, protože ho stejně nikdo nebere vážně. Jako obvykle lepší je zaměřit se na to, o čem nepíšou, než o čem píšou. A tak se stalo, že velice poklesla frekvence článků o tom, co je vůdce hnutí Hamas jaké má průsečíky s politickým vedením Palestiny, jaká je jeho míra integrace do palestinské společnosti a jaké všechny její aspekty ovládá a do jaké míry ovládá civilní život. Zejména je nežádoucí jakoli spojovat Hamas s islámskou ideologií. A především si nikdo nekladl v celku logické otázky, jakou úlohu vlastně ta humanitární pomoc v Gaze plní, když bylo místní obyvatelstvo chudé jako stelní myš před ní, a je chudé i s ní? Nebo kde vlastně bere Hamás prostředky na bojovou operaci takového rozsahu? EU se tak rozhodla po nepříliš vydažené operaci s Ukrajinou spustit další Majdan a německé proislámské neziskovky právě vyhrály svou životní bitvu. Díky Evropské progresivní levici a neziskové páté kolonie Hamas v podstatě zvítězil už teď. Program na následující týden Každodenní záběry na palestinské děti a děti zabité při protiofenzívě izraelské armády, pokud k ní dojde. Pokud ne, záběry na palestinské ženy a děti i tak. Zdůrazňování nutnosti mezinárodní humanitární pomoci Snížování frekvence výskytu slova Hamas v souvislosti s teroristickými útoky, které přece provedly nějací radikálové zužitkování celého tématu pro posílení bezpečnostních složek, posilování cenzury a omezování práv a svobod vlastního obyvatelstva. Afričtí sešni Stardance Dobré ráno, evropský občane. A teď si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. Likvidační konzolidační balíček prošel. Pořekadlo o nešťastném pátku 13. získalo nový rozměr a dosáhlo na jistou pravdivost. 13. října tohoto roku se zapíše do historie České republiky černým písmem, neboť je jim stanoven den, kdy se samotný život v naší krásné zemi stal luxusem a drahým špásem. Parlamentní pětikoaliční většina vládě schválila takzvaný záchranný konzolidační balíček. Jehož cílem je ožebračit většinu občanů a českých firm u nás. Podíváme-li se na balíček blíže, zjistíme, že nám zdraží život víceméně ve všem, přičemž jeho úkolem zdaleka není zastavení zadlužování České republiky a snížení schodku státního rozpočtu na nulu. I přes katastrofální dopady na naše rodiny i jednotlivce, bude příští rok schodek jen o něco málo nižší než letos, takže na místě se ptát, kam tím nejlepší vláda historie, dle Petrafialy, míří. A abychom nezapomněli, protože to neudělala ani vláda, za současný safinancí a nutnost zvýšit daně, našknuli v pěti koalici opět Andreje Babiše. Fiala i přes naprosto tristní způsob vedení státu a jeho ekonomický pád směřující ke státnímu bankrotu nadále prohlašuje, že bude pokračovat podpora Ukrajiny a Ukrajinců u nás žijících, pravděpodobně až do úplného konce samotné Ukrajiny, a poté je dost možné, že až už nebude co zachraňovat, vehne se česká vláda na opravu buď Izraele nebo Palestiny, to podle toho, co rozkáže Brusel. Nepřestanou ani s dotováním politického neziskového sektoru. Šetřit se bude jen někde, tedy na nás občanech. Nesmyslné výdaje, třeba za nákup vojenské techniky, kdy nás plí každého, nikoli rodinu, přijde tento obchod jen s letadly ve skutečnosti na 700 korun ročně po dobu cirka 40 let, stále narůstají. Není to tak dávno, co jsme nastínili naprosto nový a velmi spravedlivý a avantgardní systém hospodaření státu. Jen pro představu, kdyby každý občan například v lednu každý rok, a to včetně kojenců a seniorů, poslal státu 200 tisíc, což na první pohled vypadá hrozně, ale byly by zrušeny opravdu všechny daně a odvody, každý z nás by ušetřil mnohem více, než si jen dokáže představit. Pokud se ptáte, proč by tomu tak bylo, Tedy je třeba si uvědomit, že by ceny úplně všeho klesly na polovinu. Z výplaty by vám zůstalo o 80% víc než nyní, stát by přitom hospodařil se stejnou částkou, jakou má k dispozici teď. Navíc by se mohl zbavit až 70% státních zaměstnanců dohlížejících na výběry daní, kontrolu každého z nás, podnikatelů i firm, či se zabývajících přerozdělováním společných peněz. Tím by snížil svou režii a zároveň by se mohl věnovat prodeji či pronájmu již nepotřebných státních budov, čímž by zase ušetřil za jejich provoz a údržbu a získal tak další peníze. V konečném součtu by na tom vydělali úplně všichni. Pokud jste se zhrozili těch 200 tisíc korun, tedy věřte, že stát dotujete každý rok mnohem vyšší částkou jen je skrytá a rozpuštěná do desítek poplatků různých podob daní a pokut. Jedinými, komu by zůstala určitá daňová povinnost, by byly zahraniční podnikatelské subjekty a jisté poplatky, říkejme tomu vstupenky, by platili zahraniční návštěvníci a turisté, kteří by poté u nás zažívali luxus díky cenovému schodu proti zemím, kde ty daně zůstaly ve stávající podobě. Tím by se skokově opět navýšil státní příjem a bylo by možno myslet na sociálně nejslabší, kterým by mohla být poskytnuta částečná úleva při pracení základní částky. Výše uvedený systém je pouhým nápadem, který by mohl zajistit na straně státu stabilní příjmy a na straně občanů by došlo k průhlednému hospodaření s jejich penězi. Stanovilo by to nový start pro všechny, a navíc bychom v důsledku zjistili, jak moc jsme skrytě i otevřeně okrádáni. Nulové daně, myslím tím všechny, tedy přímé i nepřímé, by naprosto změnili naše životy. To je jen nápad, a jistě by se muselo vše dotáhnout do dokonalosti. Ale tak jednoduchý systém dosud nikdo nevymyslel, navíc spravedlivý pro všechny. Nikdo by nemusel fixovat, Každý by přiložil ruku k společné prosperitě a k přepápení všech by se zjistilo, že těch 200 tisíc se dá snadno ušetřit. Ony by totiž vznikaly daleko jednodušeji, než si dokážeme představit. Neklepejte si na čelo. To dělejte spíše při zjištění, kam to dopracovala tato vláda svým konzolidačním balíčkem. Rekordní schodek státního rozpočtu, nejvyšší daně v historii samostatného státu, nejvyšší inflace. Nejhorší přístup k seniorům, rychle postupující destrukce státních služeb, zdravotnictví, školství, navyšující se poplatky za cokoliv, včetně těch koncesionářských, či za užívání dálnic postavených z našich peněz, utrácení za podporu skorumpovaného režimu v jiné zemi a upřednostňování zájmů cizích státních příslušníků žijících u nás, veškerá cenzura názorů a pro dalšího až strašidelného. To vše je vizitka blištivého péti a ansamblu kolem něj. Přidejme prosazování Green Dealu se všemi jeho zápory, jen obchod s emisními povolenkami přeneseně stojí nás občany miliardy, hovoří za vše. A různé podoby nedobrovolných solidárních poplatků, majících za úkol udržení při životu nesmyslné dotace šílených projektů, musí nám pak dojít, že jsme jen dojné krávy pro současný vládní a společenský systém. A lidé pořád nic. Jen se na závěr zeptáme, a z čeho nakonec vlastně chcete žít a jak? Zoufalí a hladoví lidé dělají šílené věci. Může to skončit různě? Krádeže, násilí, rabování. Nebylo by jednodušší zbavit se definitivně politiků, kteří nás k tomu vedou? Pojďme dál. Hrad má novou prezidentskou mluvčí a taky Jiří Ovčáček pracuje co redaktor a komentátor. Dejme si tedy jeho komentář z portálu Život v Česku. Titulek Život před sametovou revolucí se asi vrací. Ústřední výbor strany zajistil pracujícím dodávku penicilínu. Pekarová Adamová se hrdě chlubí dříve běžným lékem. V socialistickém Československu standardní situace. Do obchodu konečně dovezly banány, toaletní papír nebo kroužky na záclony, v televizních novinách Československé televize pěly ódy na péči strany opracující. Je rok 2023 a předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová se chlubí na svém profilu na síti X dodávkou penicilínu, který byl desetiletí běžně dostupným lékem. Máme se smát nebo máme plakat? Redakce Život v Česku oslovila experta na zdravotnictví Ondřeje Dostála, který v kontextu situace poukazuje na skutečnost, že pekarové stranický podřízený vlasti Milválek se jeho přenesením strojem času s nadsázkou řečeno ocitl v době před sametovou revolucí. Dostalu v postoj ohledně nedostatku zboží před pár lety naprosto běžného poukazuje na to, že minister Válek není s ohledem na vlastní pracovní výkony nejostřejší tuška v penále. Pokud běžně lidé trápí nedostatek léků, což je objektivní fakt, minister se musí umět postavit před novináře a vysvětlit jim, co s tím udělá. Jenže Válek v minulém roce léky už několikrát slíbil, případně situaci zlehčoval tvrzeními, že k sehnání jsou. Ani jedno nebyla pravda, stačí se zeptat lékárníků, uvedl pro život Česku CZ s tím, že někteří občané mohou mít opravdu pocit, jako by se retro život před rokem 1989 vracel. Dalších 50 tisíc balení penicilínu pro děti i dospělé je v těchto dnech rozváženo do lékáren, Pochlubila se vítězně Pekarová Adamová na sociální síti X k fotografii balíku s penicilínem, který s nadsázkou začíná mít cenu zlata. A přidala poděkování ministru zdravotnictví Vlastimilu Válkovi. V roce 2023, kdy se Česko prohlašuje za pevnou součást západu, je to hlášení jako z jiného světa. Přesněji řečeno jako z minulosti. Právě takové pocity vyvolala Pekarová Adamová mezi uživateli sítě X, kteří mimořádnou dodávku penicilínu pod jejím příspěvkem komentují. Zázrak. Penicilín je tady. To jako vážně? Neřeknu ve středověku, to by byla pecka. Jedovatě je podotkla jedna z diskutujících. Děkujeme straně a vládě za plnění dodávek penicilínu. Republiku si rozvracet nedáme, poznamenal další z nespokojenců. Paradoxní je, že ačkoliv hlášení paní předsedkyně poslanců připomíná oslavné tirády za minulého režimu, právě v té době se o nedostatku penicilínu nedalo hovořit. Už za německé okupace v roce 1944 se českým vědcům ve farmaceutické továrně v Dolních Měcholupech podařilo izolovat první český penicilín pod názvem Mycoin BF510. A na konci války už zachraňoval životy. O vzniku českého penicilínu bylo dokonce v roce 1963 natočeno filmové drama. Dodejme, že v roce 1949 se penicilín začal vyrábět v závodě v Rostokách u Prahy. V roce 2023 se také odehrává drama, nikoli filmové, ale reálné. Minister zdravotnictví Vlastimil Válek se potýká s kritikou za nedostatek penicilínu na trhu, své ostatně vědí například rodiče, kteří prožili tour de lékárny s cílem nalézt vytoužený lék. Vláda Petra Fiali, která čelí drsnému propadu podpory občanů, by se proto raději pro příště měla vyvarovat tužby vydávat za super počin něco, co by prostě mělo být absolutní samozřejmostí a běžnou povinností státu. Až bude penicilínu v lékárnách dostatek a nebude zaznívat kouzelné socialistické slůvko nemáme, lidé kroky vlády jistě ocení a kabinet si připíše zasloužené plusové body. A na řadě je dnešní poslední příspěvek. Že seznam zprávy je hnůj všech hnojů, který se může vzít za ruku se šafrovým forem 24, ví dnes snad už každý. Ovšem, že ten seznam hnůj má své svazáky, už tak v povědomí lidí není. To je třeba napravit. Existuje cosi, co si říká médium seznam, ve kterém se realizují progresivističtí svazáci. Ostatně jeden duševní průjem jakéhosi krále, který se představil s hluboce duchaplným článkem Konec gerontokracie, proč omezit volební právo seniorů, jsem tu nedávno měl tak dnes budeme pokračovat. Avšak ten dnešní duševní mrzák, ten se ani nedokáže po ty své zhovadilosti podepsat vlastním jménem, takže se podepíše jako frustrovaný mileniál. Kolik pak let tomu mysliteli asi je? 23 plus minus, což znamená, že jde o člověka, který už má nepochybně něco za sebou je studnou vědomostí a zkušeností má neúrekom, jak by řekli a Slováci. Dovolím si konstatovat, že tenhle frustrovaný mileniál je docela obyčejný srap, který se bojí podepsat vlastním jménem. Tak si v krátkosti poslechněte tu jeho nedohlednou hloubku myšlenek, která je uvozena titulkem Snižme váhu volebních lístků občanů nad 43 let. Mladší generace se spíše snaží volit za zájmy pro budoucnost. Starší generace válně volí za zájmy vlastní, především pokud jde o důchody. Problém je v tom, že volební síly nejsou vyrovnané, mladí nemají šanci. Je třeba hledat řešení, aby se opět nestalo, že ve vládě budou sedět šarlatáni, kteří naší zemi povedou jako podnikatelé tedy co nejvýše zvýšit zisky a co nejvíce snížit výdaje, myšleno i peníze pro zaměstnance, kterými jsou v tomto případě občané. Z tohoto pohledu to tak totiž doopravdy je. My pracujeme a oni se jen dívají, jestli to děláme dobře a pak nás hodnotí podle norem. Snadno se vymlouvá, že při volbách se nevědělo, že to ten či onen povede takto. Není to pravda. Stačilo by důkladně číst volební programy a přemýšlet a hned je poznat, kdo si libuje v mazání medu kolem pusy a kdo chce opravdu něco změnit nebo se o to alespoň pokusit. Když se nám ve volebním programu líbí úplně všechno, něco je špatně. Bohužel seniori si takové věci nepřipouští. Jakmile je nabízeno zvýšení důchodu, hned potom skočí. A to aniž by se zamysleli, že jen těžko se bude zvyšovat, když není z čeho. Valorizace jsou samozřejmostí a pokrývají pouze inflační rozdíly, to je mimo téma. Bohužel to nejsou jen důchodci, kteří s dobrým úmyslem do volebních uren vkládají pochybná jména. Na špatných volebních rozhodnutích se podílejí i padesátníci a někteří konzervativnější čtyřicátníci. Problém například je v tom, že pro takové lidi se jdou v kampaních různí rytíři české politiky, třeba Tomio Okamura. Tito rytíři se snaží lidem dát to, co chtějí, ale neobtěžují se vysvětlit, že to nejsou vždy dobré nápady. Jde jim jen o hlasy, je to populismus. Autor tohoto článku nechce tvrdit, že by měli mladší generace více moudrosti, ale za jedno jsou mnohem odolnější oproti všelijakým příslibům nebo přeháněním a jen těžko od někoho z mladších uslyšíte, že co je v televizi, to musí být pravda. Televize a všeobecně média už dávno nejsou stoprocentní záruka pravdivosti a syrovosti informací. Vše je zabalené podle toho, jak se tvůrci obsahu přiklání k té či oné straně, tak tomu v jisté míře bylo vždy, ale dnes se to dá odhalit nebo dokázat jen těžko. Netřeba nějak zdlouhavě rozebírat novinářskou obsesi senzacemi. Pomeňme si třeba na Bábu pod kořenem. Naprosto legendární reportáž o staré paní, která uvízla pod kořenem a musela pod ním strávit celou noc. Obohatilo nás to nějak. Za druhé, argumentem pro tvrzení, že by bylo dobré snížit váhu volebních lístků starších generací a zvýšit tak šance o mladiny, je následující. Generace X je ze všech nejpočetnější, budeme-li se řídit statistikami z roku 2020. Mladých ve věku 23 až 27 let, pokud přiznáme, že je rok 2023, je téměř o polovinu méně než občanů mezi 43 a 52 lety. Tato skutečnost se volebních principů netýká. Je to proto pro mladší generace výrazně nefér, neboť není jejich vina, že byly dané ročníky slabší v porodnosti. Návrh autora článku je sice kontroverzní, ale pokud máme volby učinit skutečně férové, co jiného dělat? To si zaslouží několik málo poznámek. Mnohomluvný balast má poněkud rozředit to, co by si přál dotyčný autor uskutečnit? Předně si dovolím poznamenat, že podobný nápad s rozdělováním lidí do skupin podle různých kritérií jsem už někde viděl. Každý z vás si zcela jistě vzpomene, kdy a kde to bylo. Další fází tehdy byla koncentrace nepohodlných občanů do míst, kde nepřekáželi v rozletu těm, kteří díky moci, kterou si uzurpovali, vymýšleli skvělou budoucnost a třeba i tisícileté říše. No a poslední fází pak bude průmyslovým způsobem fyzická likvidace nepotřebných koncentrovaných osob. Zkrátka dobře zavést od určitého věku povinnou eutanázii, tak jak už o tom mluví ve Velké Británii. Jeden ze způsobů je usmrcení v plynové komoře. To už bylo odzkoušeno. Ale pokrok světa nezastavíš, a zcela jistě věda přinese účinnější, výkonnější a zejména ekonomičtější metody. Cituji z nadpisu: Snižme váhu volebních lístků občanům nad 43 let. To, prosím, napíše jakýsi frustrovaný mileniál, tedy zřejmě jedinec, kterému je, jak již jsem řekl, plus minus 23 let pro kterého je člověk starší 43 let již zřejmě nesvéprávný senilnějící stařec, který volí jinak než tomu demokratově je pochuti a brání zaslouženému europrogresivnímu blahobytu a rozvoji. Samozřejmě mladých. Takže je třeba ho nějak dehonestovat, ponížit a následně nějak spacifikovat. Řeknu vám paráda. Je mě tak napadá, co to třeba udělat naopak, Zcela odebrat volební právo lidem naprosto neskušeným a nerozvážným, kteří nemají žádnou odpovědnost a pletou si volby s nějakou reality show. Tedy dát volební právo lidem až od 23 let. Na rozdíl od frustrovaného mileniála, který nevím jak. A on nám žádný relevantní důvod k o něm 43 letům neuvedl. Já myšlenku o hranici 23 let mohu podložit například Soudruhem Pávkem, který ve svých 22 letech vstupoval do KSČ a označil to sám jako mladickou nerozvážnost, chybu, hloupost a nezralost. Na základě toho si můžeme říci, k volbám až po 23 přece nechceme, aby volili mladí, nezralí hlupáci a nezodpovědní blbci, že? A navíc, onen předchozí argument k odebrání volebního práva těm do 23 let lze podpořit statistikami. Ty říkají, že třetina z nich nepracuje, takže proč by měli volit, když nejsou schopni ani chodit do práce? A co ti ostatní, ty zbylé dvě třetiny? použijí jeho a jemu podobných logiku při vyjadřování se k těm starším, tak všichni jsou stejní. Že je to blbost? No je, jenže já to myslím jako ironii, ovšem oni to myslí smrtelně vážně a to doslova. A konkrétně k tomu frustrovanému mileniálovi a autorovi toho článku na tom média seznamu mám ještě jeden a výrazně lepší návrh. Omezit mu nejen volební právo, ale i své právnost. Ať mi nikdo neříká, že své svéprávný člověk může něco takového vymyslet a poté navrhovat. Pořád od nich slyším, že vzdělaní a inteligentí volí budoucnost. Ovšem jakou budoucnost mohli se zeptat? Budoucnost, co by digitální otroctví, 15-minutová města, likvidace mobility, zákaz masa a jeho nahrazení červy, budoucnost výtačů, LGBTQ+, a 154 pohlaví, včetně jeho změny třikrát denně. A o Green Dealu vůbec nemluvě. No jestli má být taký žená budoucnost tohle, která navíc povede k vyhynutí lidstva v počátcích nejprve Evropy a bílé rasy, pak jejich jednání chápu, ale rozhodně jim v tom pomáhat nebudu, naopak. Je třeba si uvědomit, že vše, co bylo a je v České republice vybudováno, vybudovali lidé ve věku nad 43 let, zatímco po těch mladých a progresivních tu zůstává akorát tak jeden velký exkrement. Jejich zkušenosti a znalosti světa se zakládají maximálně na sledování sociálních sítích, kde lajkují ve svých bublinách naprosté zhovadilosti a bez aplikace neumí přejít ani silnici. A čest výjimkám. Prý je to frustrace. Prdlaj z frustrace. To není frustrace, to je prázdný mozek. Pro Bůh, čemu se tohle narodilo? Nejspíš mu hned po narození udělali lobotomii, ale je také možné, že mu zmáčky hlavičku kleštěmi. A závěrem mohu jen konstatovat, že je to jen další z článků v řadě dehonestující ty, kteří mají paměť a tudíž jsou těm zlořádům nebezpeční, to jest starší a důchodce. A klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka, ovšem dáli bůh a cenzor, loučí Ivan Votava. Nasledanou.